Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa. Doufám, že jste se na tohle video těšili, protože se dneska podíváme na zoubek Party Cooling kolekci od Gabriela Salvetta ve spolupráci s Veronikou Biasiou. Jak vidíte, tenhle look je poměrně výrazný a snažila jsem se právě udělat nějaký look, který bych si třeba vzala na party, který je trošičku prostě výraznější, jelikož je tohle Party Cooling kolekce. A pokud vás zajímá můj názor na tuhle kolekci, celkově na ty jednotlivé produkty, které tady mám, tak určitě budu moc ráda, pokud budete sledovat dál. A tím, že jsme se dlouho neviděli, tak bych vás moc chtěla poprosit, aby jsme zase trošičku zvedli ten algoritmus toho YouTube, tak o like na tohle video, budu moc ráda za každý odběr, za každý komentář. Všechno mi napište, dlouho jsme se neviděli, takže všechno chci vědět, jak jste se tady viděli, co říkáte na tuhle kolekci, co říkáte na tenhle look, takže určitě dávejte lajky, komentujte a budu moc ráda, pokud mě podpoříte odběrem, aby jsme zase trošičku tomu šlápli a pomalu nás tady bude 2000. Momentálně nás je 1863 a pomaličku se blížíme k tomu, aby nás tady bylo 2000, takže určitě fakt budu moc ráda za to, pokud třeba tohle video i nasdílíte, aby se to dostalo k více lidem a aby jsme tady postupně spolu rostli. Mám pro vás nachystanou obří soutěž se spoustou produktama, protože za tu dobu, co jsem nenatáčela, tak se mi tady nakupilo strašně moc produktů, který bych vám chtěla dát. Takže pokud vás má tvorba baví, určitě budu moc ráda, pokud mě podpoříte odběrem. Každopádně dlouho jsme se neviděli a to je z jednoho prostého důvodu a to je tím, že už jsem paní, jsem manželka. A z tohoto důvodu by nevycházely dlouho videa, protože na to prostě nebyl čas. Zařizovali jsme svatbu, do toho rekonstruujeme, nešel nám internet, takže stejně kdybych natáčela, nemám to prostě kde se stříhat. A bylo to prostě takový komplikovaný a teď stejně vždycky po práci pracujeme na baráku, aby jsme ho měli co nejdřív hotový, takže úplně jako nebyl prostor pro to točit videa. A když ten prostor byl, tak jsme stejně byli unavený a byli jsme rádi, že jsme prostě byli rádi, že se odpočineme. Takže doufám, že se na mě nezlobíte za to, že jsem dlouho nevydávala videa, ale jsou tady prostě přednější věci, které my potřebujeme vyřešit, potřebujeme hlavně bydlet, takže z tohoto důvodu nevycházely teda videa, ale každopádně se na ně můžete těšit pravidelně, aspoň minimálně jedno video týdně. Ale nebudeme to okecávat a jdeme na to, protože tady těch produktů máme poměrně dost a určitě jste zvědaví, co na tuhle kolekci říkám a určitě jste zvědaví prostě celkově na tuhle kolekci, aniž byste chtěli znát třeba můj názor, ale každopádně, když jsem tuhle kolekci viděla, tak mě z prvopočátku nezaujala taku, protože ještě dřív, než to Verča viděla, tak už to bylo na stránkách, myslím, Tety nebo Rossmanu, nebo někde jsem to viděla, tu kolekci, a říkala jsem si, no to tak nic moc. Ale ještě jsem to neviděla naživo. A takže jsem si ty produkty šla potom rovnou koupit a odcházela vlastně se mnou skoro celá kolekce, kromě řasenky. Potom hnedka řeknu, proč jsem si řasenku nepořídila. No a nebudeme to okecávat, okecávala jsem to už dostatečně dlouho, takže pokud jste zvědaví, jak jsem tenhle look vytvořila, tak určitě sledujte dál. Jak vidíte, já už mám základ hotový, mám hotový make-up, korektor, dala jsem si i krémové kontury, krémovou tvářenku a chybí mi zapudrovat, ale já ještě pudrovat úplně nebudu, protože tady máme první produkt a tím je tato projasňující paletka. Je to Highlight by Veronica Biasiol a obsahuje to teda dva produkty a tím je projasňovač pod oči, jakoby matnej, a potom rozjasňovač. Všechny tyto produkty už jsem víceméně zkoušela a potom na konci vám řeknu nějaký jako ucelený názor na tady tu kolekci. Každopádně, tato paletka obsahuje zrcátečko, který je vlastně po celé té délce té paletky. Máte tady takový blistřík, aby se vám to zrcátko neumazalo, což je docela fajn. Dobrý point, ale blbý je, že když potřebujete jako rychle si s tím něco udělat, tak mi to tam překáží při používání. Co se týče teda toho rozjasňovače a dejme tomu pudru, tak tento rozjasňovač je takový šampaň
A spočneme si to rovnou. Vidíte, že je to takový hodně světlounký odstín. Já bych řekla, že takový trošičku jako banana shade. Co se týče toho rozjasňovače, tak je fakt pěkný. Je to takový jako, já bych řekla, normální klasický rozjasňovač prostě na každý den pro mě. A co se týče toho obalu, tak je jedna věc nepraktická a to je tady ta spodní část vlastně u toho zrcátečka, kdy vám to ne vždycky jde úplně tak dobře zavřít. Ono by bylo fajn, kdyby jenom ta spodní část tam nebyla, aby to prostě fakt šlo dobře zavírat. Takhle vím, že si prostě musím dávat pozor, když to zavírám, že to musím jakoby zmáčknout dovnitř, abych to zavřela tu palátku, ale jinak se mi to prostě nezavře tím, jak je tam prostě ten papírek daný. To je takový jako jedno mínus. Co se týče toho obalu, je krásný, je fakt pěkný, ale na to, že to je Party Calling kolekce, tak to ve mně neevokuje party. Ten obal, jo, ten obal. Co se týče toho rozjasňovače, tím, že je to Party Calling, tak bych tam dala více třpitek, aby ten rozjasňovač byl více jako třpitivý, víc takový jako metalický. On je krásný, on to umí hezky rozbalit, ale mohl by být o trošičku lepší. Co se týče jako konzistence, je výborný. Každopádně my teď půjdeme na ten banánový pudřík nebo projasňovač pod oči, takže si vezmu nějaký menší precizní štětec. Já se zapodru okolí pod očima a budu pudrovat s tím jenom to oční okolí, protože tím, že ten pudřík je docela světlej, tak ho nechci dávat na celý obličej. A já vždycky, když si pudruju oční okolí, tak je to lepší, když si to pudruju nějakým takovýmhle menším štětečkem, kdy se krásně dostanu vlastně do toho očního okolí a vťupám to vlastně tam, ten pudřík. Takže co se týče tohohle pudříku, tak nebo projasňovače, tak mi to přijde jako fajn produkt. Upřímně jsem nic takovýhle v Dů ještě neviděla, ale já jsem teďkom zvykla používat sypký pudry. A když mám používat takhle ty slisované pudříky, tak sáhnu jako po nějaký vyloženě v mým odstínu, aby mi to prostě sedělo. Ale tady ten projasňovač pod oči je fajn. Není až moc suchý, je takový akorát, takže nevysuší zbytečně to oční okolí a vypadá to pod těma očima prostě dobře. Takže takhle nějak bychom měli jako zapudrovaný to okolí pod očima. Jediný, co mi trošičku vadí tím, že ten pudr není, nebo že to nemám prostě na celém tom obličeji, tak je vidět, kde ho máte a kde ho nemáte, ale jak nás to zapudruje, tak to vypadá hnedka líp. Takže ten pudřík je fajn. Já se teď rychle přepudruju. Zapudruji normálním pudrem a půjdeme na ten rozjasňovač. Já úplně si nebudu dávat tvářenku, aby úplně ten obličej nebyl až moc výrazný, protože dnešní fokus chci dát na oči, aby šli vidět oči, protože tady máme i paletku očních stínů, takže určitě se na tu budu chtít zaměřit dneska, takže tvářenku dávat nebudu, no a my jdeme na ten rozjasňovač. Jak jsem říkala, já už jsem ho zkoušela, a musím říct, že mě velmi mile překvapil, celkově mám rozjasňovače ráda a i když mi přijde, že se ty rozjasňovače už teďkom tolik nenosej, tak já je prostě nosím pořád a je to věc, bez který bych si jako make-up nedokázala představit, takže chápu, že spoustu lidí rozjasňovače už jako tolik nenosí, ale mně prostě přijde, že to tomu obličeji dá šmrnc. Já jsem si nabrala takhle na štětec a dáme si ho takhle krásně nahoru, takhle na vrši těch lícních kostí. Vidíte, že stačí trošičku. Ani se v tom nemusíte úplně moc hrabat v té palete, že fakt stačí jako trošku do toho ťupnout. A hezky ten rozjasňovač maluje. Já když si dávám rozjasňovač, tak nikdy nezapomínám takhle na špičku nosu. Jak vidíte, tak ten rozjasňovač to umí fakt hezky rozbalit a já prostě bez rozjasňovače nedám ani ráno. Není to ani moc zlatý, ani moc stříbrný, takže si myslím, že tohle je ideální odstín pro ty, který jako si úplně nechce vybírat, jestli jako zlatý nebo stříbrný. Je to tak něco mezi a myslím si, že to sedne fakt všem typům pleti. Takže to bychom měli tohle paletku. Kdybych to měla hodnotit od 1 do 10, tak tyhle paletce dám 8 z 10. Ještě bych chtěla zmínit tyhle polštářky pod oči, které já si teda dneska dávat nebudu, ale jedná se teda o eye patches pod oči, které taky v téhle kolekci jsou.
A já nevím, jestli to, kde bude to vidět. Jedná se vlastně takhle o oční masky se třpitečkama. A jedná se vlastně o to, nebo já si myslím, že to všichni moc dobře znáte, dáte si to prostě pod očka na 10 až 15 minutek a úplně nejlíp je, když si to dáte třeba do ledničky a ráno, když se třeba líčíte a potřebujete to oční okolí jako zrefreshnout, potřebujete tomu očnímu okolí dát trošičku jako šťávu a energii, tak si právě dáte tyhle polštářky. Upřímně, já jsem je teďko neskoušela, jak mám hrozně moc těch eyepatchy spod oči, takže já budu potřebovat ty, co teďko mám a potom moc ráda vyzkouším tady tyhle. My se teda přesouváme na oči, jelikož skoro celá tahle limitka je zaměřená hlavně na oči. Máme tady například kamínky na oči, k těm se určitě budu vracet. Máme tady řasy, který si dneska určitě budeme dávat, na to jsem hodně zvědavá. Já mám celkově jako řasy od Gabriely docela ráda. Dál se tady nachází klešničky na řasy, takže ty si taky určitě vyzkoušíme, protože mám teď momentálně oblíbené řasy, jsou teda klešničky na řasy jsou taky z drogerky, jedna se o Sally Hansen a tohle jsou fakt výborné klešničky na řasy, takže jsem zvědavá, jestli ty od Gabriely budou taky dobrý. Potom se tu nachází linky. Já mám obě dvě, je to teda modrá a černá linka, která má ještě tečkový aplikátorek a tyhle linky jsem si koupila po druhý, protože jsem dlouho nezažila tak dobrý modrý linky, schválně si i dneska vyzkoušíme. A obsahuje to vlastně ta kolekce i řasenku, ale to jsem si nekupovala, jakož mě ta řasenka úplně nezaujala. Za prvé nemám ráda voděodolné řasenky a ten kartáček mi přijde podobný, jako je třeba Sky High nebo Bad Girl Bang řasenku a ty už prostě mám, takže a mám těch řasenek takom docela dost, takže úplně jsem si nepotřebovala kupovat další řasenku. S čím se dneska zároveň i budu líčit, tak jsou tyto štětce, které v kolekci právě taky jsou. Jsou tam vlastně 4 štětečky, které jsou vlastně takhle v takovým jako hezkým kulatým pouzdírku. A nachází se tam teda štětec buď na linky nebo na obočí, takový zkosený. Já už jsem se s ním dneska dělala i obočí, protože je takový špinavý. A potom se tam vlastně nachází 3 takový jako kulatější štětce. Jeden klasický blending brush. Musím říct, že ty štětce jsou fakt velmi příjemný. Dobře se drží v ruce, mají i hezký design, moc se mi ty štětce líbí a i ty štětce. A i ty štětce jsou velmi příjemný, dobře se s nimi pracuje právě na tom víčku. Potom se tam nachází takovej trošičku jakoby ploší štětec, si myslím, že tenhle štětec bude právě výborný na zapudrování pod očima, klidně třeba pod oči s tím pudříkem, si myslím, že bude fajn, musím si koukat do kamery a ne tamhle na sebe. A bude fajn, když prostě potřebujete jenom rychle se nalíčit nějakýma matnýma stínama, tak tenhle si myslím, že bude taky fajn. A potom se tu nachází takovýhle zkosený štětec, který já dneska budu taky využívat a je to štětec, který by byl zase super prostě do ohybu, ale tenhle štětec chci zkusit na konturování nosu, protože myslím si, že dokonce i s tímhle štětcem to tam Verča říkala a já jsem byla na jejím kurzu a v paletce se nachází jeden stín, který říkal, že je fajn na konturování nosu, takže to chci určitě vyzkoušet, takže si ty štětce tady takhle položím a my se přesouváme, řekla bych na hřeb večera, protože to tak je. A tím je tahle paletka Party Calling by Veronica Biasil od Gabrielle Salvete. Mrkněme se prvně na ten obal. Ten obal je takový, řekla bych, jako holografický. Zase je nádherný, ale opět neobukuje to ve mně úplně Party Calling kolekci. Když bych já měla dělat kolekci, která by měla být inspirovaná jako na party, tak co se týče těch obalů, tak bych je dala třeba třpitivý nebo nějaký kamínkový. A u tohohle jsem se chtěla zastavit, protože jsem chtěla ukázat paletky, které jsou cenově dostupné, většinou to třeba byly limitky, ale byly se úplně naprosto fantastický a právě těm bych dala název Party Calling. Nebo začnu těma levnějšíma značkama a mám tady 2 paletky od Catrice, tohle je myslím z loňské kolekce, kdy ten povrch je třpitivý, ta paletka je fakt hezká, je krásně bytelná. Myslím si, že nedělala jsem s nimi, jsem na YouTube žádný video, ale svačovala jsem ji do Rioska. Je to paletka, která teda byla udělána na zimu a tahle paletka je krásně třpitivá, takže kdyby tam třeba byl takovýhle nějaký třpitivý obal, byla by to úplně fantazie.
Další paletka je teda taky od Catery, z tohle si myslím, že moc dobře znáte, protože je to ta perličková. A neříkám, že by to měly být úplně perličky, ale tahle paletka obsahuje v sobě i kamínky, takže když by něco mělo být jako party a kor ještě u Verči, která miluje kamínky, miluje prostě extravagantní oblečení, třpitivý, má sama prostě ráda jako třpitky, kamínky, tak bych si představovala třeba i jako něco kamínkovatýho. A potom z dražší cenové kategorie, tak tady mám třeba paletku od Anastasia Beverly Hills Amrizy paletku, která je vlastně celá třpitivá, celkově ta kolekce, nebo tahle paletka, tak je taky bych řekla jako party, protože tam jsou nádherný stíny zase, taky tam jsou některý nude, prostě uděláte s tím klasický denní líčení, ale uděláte s tím nádherný líčení právě na party, jsou tam úžasný stíny, které jsou extrémně třpitivý, topper stíny tam jsou, které jsou úplně boží, když vlastně si ty stíny dáte přes jiný stín a celkově tahle paletka je fakt výborná. Myslím si, že už se neprodává, ale něco prostě takovýhlo bych si představovala pod pojmem jako party kolekce. Nebo party prostě kolekce. Tím nechci říct, že ta paletka je špatná, ale jenom co se týče toho obalu. No a teď se konečně pojďme podívat na ten vnitřek. Jelikož ta paletka vypadá takhle nádherně. Opět obsahuje velký zrcátko, což je super, já mám zrcátka v paletkách ráda. Opět to obsahuje i tady ten blistřík, který je trošičku nepraktický při tom používání, ale je super právě v tom, aby se si jako nezašpinili to zrcátko, což je super. A takto vlastně vypadají ty stíny. Obsahuje to teda 9 stínů, s tím, že tam máme, myslím, 6 matných stínů a máme tam 3 takový jako třpitivý nebo takový jako se šínem stíny. A já začnu u toho nosu, u toho konturování, protože Verča říkala, že když si chcete konturovat ten nos, tak si tam máte dát světlejší stín, než si klasicky dáváte jako bronzer. Já jsem třeba dneska používala Hulu, jakože je to můj oblíbený bronzer a dávám ho prostě úplně všude. Právě na nos, na kolem čela, klasicky prostě kontury nebo bronzer si s tím dělám, ale nikdy by mě nenapadlo dát si tam jako světlejší stín. A Verča si brala od stín Cheers, což je tady tenhle takovej střední, jako hnědej, takovej trošičku jako teplejší odstín. A právě se s tím konturovala nos, takže jsem si trošičku toho stínu nabrala. A jdu si s ním vykonturovat ten nos. A právě se na to beru i ten štětec. Co je právě super na těchhle štětcech, co se mi líbí, tak jsou jakoby využitelný na více způsobů a úplně nemám jakoby štětec jakože na konturování, takže tohle je můj jako první štětec na konturování vyloženě nosu, který si tak chci jako nechat, že jsem si nikdy vyloženě nakupovala tento typ štětců na to, abych si mohla jako s ním konturovat nos. Ale super třeba je jako klasický blendiák, nějaký menší na konturování nosu. Co se týče teda konturování nosu, tak kontury by měly být studený, neměly by být úplně teplý, což tohle jako není studený stín. Je to jako teplejší takový stín, takový jako nevím, okrovej trošičku. Ale musím říct, že když se potom takhle podívám do kamery nebo takhle do zrcátka i do tohodle, tak to vypadá fakt hezky. Že takhle nějak vypadá konturování toho nosu s tím stínem a my už hurá jdeme na ty oči. Já jsem se teda úplně přiblížila, abyste viděli co nejvíc detailně ty stíny. A jako první stín, který si budu brát, tak je od stín, který se jmenuje Vibe a je to klasický, světlej, matný stín, který si dám přes celý víčko. Já to takhle poslední dobu dělám vždycky, že prostě nepoužívám žádný bás ani nic takový, jenom si dám korektor a abych vlastně jakoby zafixovala ten korektor, tak prostě s tím stínem si přejedu celý to víčko. Je to klasický stín, úplně nic proti němu nemám, je fajn, je fakt jako dobrý, je i hezky pigmentovaný, takže třeba když si s ním potřebujete začistit nějaký stín, tak je fakt jako výborný. Přemýšlím, že sáhneme do stínu Cheers, ten stín, který jsem dávala jako kontury a jenom lehce ho dám
do klasicky do ohybovíčka. Každopádně jsem se na vás moc těšila, určitě se můžete těšit na video z mojí svatby, kdy si chci udělat líčení, které jsem právě měla na tu svatbu, protože jsem úplně jako nestíhala točit to, jak se líčím. Pokračuju dál a ještě si chci vzít odstín, který se jmenuje B52, což je opět opět matná barvička, je taková tmavší hnědá, ne úplně moc, ale chci si ji vzít. Verča říkala, že vlastně tady má jakoby XOXO, jo, XOXO. A má vlastně to XO udělaný, že XOXO. Tak to mi přišlo jako hezký detail, který je fakt jako hezký. Je to taková v úzovkách blbost, ale vypadá to hezky. A celkově ty embosy jako jsou taky hezky na těch stínech. Jak vidíte, že to taky je hezky pigmentovaný, tady ta hnědá je taková teplejší, teda není úplně vyloženě studená, ale mě to nevadí. Jako poslední dobou mám hodně ráda, když si dělám jenom matné stíny a klidně bych si to takhle nechala, jenom bych si takhle třeba udělala ještě hnědou nebo černou linku jenom stínem a šla bych. Že to vypadá fakt jako moc dobře. Každopádně, já úplně teď nevím, jak pokračovat dál, protože chci využít i tu růžovou, i tu modrou a přemýšlím, jak to udělat. Úplně nevím. Já jsem původně přemýšlela, že bych si udělala modrou spodní linku, ale já chci udělat asi růžovou spodní linku a zároveň chci použít i modrou linku, jako tu linku, takže úplně nevím. Už jsem na to přišla. Doufám, že to bude vypadat hezky. A vezmu si teďkom tu modrou linku. Modrý stín, který se v paletce nachází. Je to tady ten. A beru si rovnou i tady ten zkostaný štětec. A já si chci zkusit udělat linku tím modrým stínem, ale tak, že to jakoby ztratím. Takže to bude ztracená taková modrá linka. Jestli se chápem. Takže doufám, že mi to vyjde, ale tady to se začíná pěkně štovat tam. Mrkněte se, jak je ta modrá hezky pigmentovaná. Jakože fakt je to krásná modrá. A jestli jsem se na nějaký stín těšila, tak to byl tenhle modrý, protože o můj bože, udělat modrý matný stín je fakt jako, bych řekla, oříšek. A tento stín je fakt hezky pigmentovaný. Jakože vidíte to? Že to uvidíte, každopádně se budu chvilku soustředit na tu linku. Takhle nějak bychom měli zatím tu modrou linku hotovou a líbí se mi to moc. Každopádně, jdeme do toho růžového. A ten růžový stín, který se jmenuje, jinak ten modrý se jmenoval Cloud 9 a ten růžový se jmenuje Chupito. Jinak musím říct, že ten růžový stín je fakt hezky pigmentovaný a je právě s takovým, není vyložený jako třpitivý, že by byl metalický, ale je takový trošičku se šínem a je fakt hezky pigmentovaný a ten si chci dát na spodní linku. Mrkněte, fakt to maluje samo ty stíny. Vzala jsem si teda i načí štětec, protože úplně bych to asi nechtěla dělat tím, co má v té kolekci ten štětec. Já tu růžovou, abyste to viděli, vytáhnu ještě takhle trošičku pod ten modrý stín, aby jsme to měli takový jako hezky propojený. To je právě divně, že na ty řasy, ale věříme procesu. Já si myslím, že to je právě fakt moc pěkný. Teď si vezmu nějaký štětec na třpitivý stíny a stín, do kterého moc chci sáhnout, je od stín Hany, což je taková zlatá metalická. Je to tady ta, schválně si to prstem zkusíme zajet. Samozřejmě vám semka dám i jako swatch, abyste viděli, jak ta paletka je pigmentovaná. Jak všechny stíny jsou tam pigmentované, já musím říct, že tenhle stín je taky moc krásný. Takže si beru odstín Hany a dám si ho do přední části toho víčka. Takhle zatím nějak ten oční make-up vypadá, jsem si ještě do vnitřního poutku dala ten rozjasňovač. A řekla bych, že zatím takhle to stačí. My se přesouváme na kleštičky na řasy. Ty vypadají takto. Protože najít dobrý kleštičky na řasy, které vám viditelně s těma řasama něco udělají a jsou fakt dobrý, je málo. Každopádně to jdem vyzkoušet.
Ne, že bych úplně potřebovala jako natočit řasy, já jsem používala serum na řasy, takže teď ty řasy mám fakt jako, troufám si říct, hezký, ale zajímá mě to. Jinak jako fajn klešičky na řasy, bude to fakt moc hezky. Teďkom se přesouváme na ty modré linky a jsem na ně hrozně natěšená. A ty linky vypadají teda takto, takhle už vypadá ta fixka, nebo ta linka, která je vlastně je fixka. A co se mi na tyhle fixce líbí, tak je to, že ona má vlastně ten aplikátorek sestavený z jednotlivých těch štětinek, takže se s nima fakt dobře pracuje. Jediný mínus téhle linky je to, že ta tekutina je taková, že hodně rychle zaschne, takže já vždycky používám teď konkrétně třeba tohle, ale já tu linku musím jakoby zmáčknout, aby se mi ten produkt dostal i jako nakonec toho štětečku. Jinak, nádherná metalická modrá, fakt nádherná. Já se vám to teď budu pokusit ukázat, jestli mi to půjde, takže se přiblížím, co nejvíc to půjde a udělám si linku. Koukněte se na tu modrou, to byla fakt nádherně, a líbí se mi kombinace modré a růžové. Fakt moc. Takže si udělám ještě rychle druhý oko. A pak tady máme řasy. Takže si rovnou nalepím i řasy. A uvidíme, co ty kamínky. Řasy jinak vypadají takto. Eye catch, nebo eye catchy. A jsou takový hodně výrazný. Takže jsem na ty řasy fakt moc vydala. Takže si rychle dodělám druhou linku. A nalepím si řasy. A půjdeme na ty kamínky, protože k těm mám určitě taky co říct. Já mám nakonec líčení hotovo. Každopádně jsem říkala, že se chci vrátit k těm kamínkům a jedna věc tady k těm kamínkům, je to skvělý nápad dát jakoby kamínky do kolekce, já jsem se na ně hrozně těšila. Je to jedna z těch věcí, na které jsem se těšila docela dost a upřímně to docela zklamalo. Takhle, ty kamínky jsou jakoby funkční, nic s nima není špatně. Já jsem si nalepila jeden tady takhle a jeden do vnitřního koutku, ale jediný problém, který s těma kamínkama mám, je ten, že ty kamínky jdou hrozně špatně nabrat. Já mám přímo speciální aplikátor na kamínky, ale tím, že už na to máte to lepidílko, tak se vám to prostě nenabere, protože je tam to lepidlo. A když si to chcete vzít klasicky pinzetkou, tak zase, než jako správně jako se naučíte ten grip, kdy ten kamínek vzít, tak aby vám nespadnul, tak je to docela o nervy. A musím říct, že snad polovina těch kamínků, který už tam není, tak mi polovina těch kamínků vypadala a já hrozně jsem se u toho stekala, když jsem to zkoušela poprvé, protože pro mě je daleko praktičtější, když máte kamínky prostě takhle v nějakým tom penu nebo v nějaký takový sadičce nebo v kelímku, v čemkoliv, kdy ty kamínky jsou v úzovkách jakoby suchý bez toho lepidla, protože ty kamínky jdou prostě strašně špatně nabrat. Samozřejmě je super to, že tam máte už to lepidílko, to znamená, že to jenom přilepíte tam, kam chcete a drží to. To je skvělý. Jediný, co je prostě napr, tak než to přilepíte, tak mám prostě polovina kamínků reálně z toho platíčka jako upadá. A hrozně jsem se u toho stekala, jinak fakt dobrý koncept těch kamínků, ale prostě jediný, co mě štve, tak je to, že se s tím fakt strašně blbě manipuluje. A tím, že jsem jako zvykla si ty kamínky lepit, tak jsem si říkala, jo, tohle bude super, prostě už tam lepidlo, rovnou si to nalepím, bude to super. Ale reálně, já než jsem nalepila konečně ten jeden kamínek, tak mi třeba 4 kamínky spadly. Jenom prostě z toho jednoho oka a logicky z té země už se nevezmete, protože to špinavý, že? Takže asi tak. Každopádně, takhle vypadá final look. Já doufám, že se vám tady ten look líbí, protože mě strašně moc. Jakože fakt se mi ten look strašně, strašně, strašně moc líbí. Strašně, strašný slovo, ale stejně ho budu furt používat. Takže si dáme detaily toho líčení a mezi tím si dáme zhrnutí té kolekce, co na ní říkám a podobně. Jako první jsme začínali touhle paletkou, což je teda highlightující paletka, je tam teda pudřík pod oči a rozjasňovač. Jak jsem říkala, tahle paletce já dávám 8 z 10, fakt je super,
ten rozesňovač je tam nádherný, i ten stín vlastně, ten pudřík nebo rozesňovač pod ty oči je fajn. Celkově to má dobrou konzistenci, co se mi dokonce i líbí, tak je to, že tam toho produktu je fakt hodně. Jo, že ty peny jsou velký, takže to prostě jen tak rychle nevypotřebujete, což třeba u toho pudru konkrétně si myslím, že ten pudr spoustu lidí využije daleko víckrát, než třeba ten rozesňovač, nebo logicky prostě toho rozesňovače si dáte trošičku, protože je krásný, hezky se nanáší, krásně odráží světlo, ale přece jenom toho pudříku si dáte trošičku víc a je fajn, že jsou takhle velký ty peny, takže to prostě jen tak rychle nevypotřebujete. Takže to byla tahle paletka, která za mě přijde fakt jako fajn. A není to poprvé, co ji vlastně používám, ale musím, že ji používám docela často. Pod ty oči je to fakt výborný. Dál, co tady máme, tak je tahle nádherná paletka Party Calling. A musím říct, že ty stíny se fakt jako povedly. Jsou skvělý, já prostě nemůžu říct, že by ty stíny byly špatný, jsou nádherně pigmentovaný, nepráší se, akorát pozor u těch třpitivých stínů je lepší, že nanášíte prstem než úplně štětcem, a když už chcete štětcem, tak aspoň ten štětec navlhčit. Prý je fajn, když se do toho stříknete i setting spray, ale já si ty stíny nechci úplně ujezdit, takže pro mě daleko praktičtější, když to sahnu prstem, nanesu to prstem, ano, prostě štětcem, který je vyloženě určený na třpitivý nebo metalický stíny. Takže ta paletka je fakt výborná, ta modrá je nádherně pigmentovaná, na to, že to je modrá, tak prostě je úplně fantastická. Ta růžová je taky moc pěkná, fakt se mi líbí ta kombinace s tím, kdy máte vlastně růžový spodní to víčko nebo spodní tu linku a nahoře tu modrou, myslím si, že to vypadá fakt moc jako hezky. A ostatní ty stíny jsou jako krásně pigmentované. Třeba ta černá mě velmi mile překvapila, protože je to fakt jako černá. A není to ten typ černý, která by se jako špatně blendila. Vím, že jsme ji dneska nepoužívali, ale už jsem ji zkoušela jsem si s ní dělat linky a myslím, že byla velmi příjemná, krásně pigmentovaná. Je to černá, takže stačí trošičku ťupnout a radši rozmazat, postupně přidávat, ne tam toho dát úplně moc, aby vám to potom nenapadalo pod oči. A musím říct, že ta paletka je fakt jako výborná. Dál jsme tady měli štětce Party Calling, který jsem si ze zvědavosti taky pořídila. Musím říct, že ty štětce jsou výborný. Jsou fakt jako dobrý. Takhle, samozřejmě já třeba miluji Zeva štětce, miluji třeba štětce od Sephory a přímo jako značka Sephora. A musím říct, že tyhle jsou taky velmi příjemné. Ty štětičky jsou krásně mňoučký, takže to tu toto víčko nějak prostě jako nedře, jsou velmi příjemný. A ještě jsem je neumývala teda, jenom dezinfikovala, tak uvidíme, jestli z toho postupně budu vypadávat nějaký chloupky nebo ne, ale zatím, co jsem dezinfikovala, tak ty štětce byly fakt jako dobrý. Je super i že tam prostě máte 4 štětce jako na oči, se kterýma fakt uděláte úplně všechno, takže reálně nic jiného k tomu nepotřebujete, pokud vyloženě nechcete jako precizní štětec. A ta sada je fakt jako dobře udělaná. Líbí se mi i to, že ty štětce jsou takhle vlastně dvojbarevný, že tady máte černou tu rukojeť a tady potom nahoře to modílko, nebo nevím, jak se tomu říká, tak je to modrý. U těch štětců jsem ještě chtěla jednu věc říct a já ten štětec jak naschvál teďkom nenajdu. Já jsem třeba čekala, že by ty štětce mohly být jako okamínkovaný, vzhledem k tomu, že má Verča ráda kamínky a já taky. A já tady právě jeden kamínek mám. Mám starý štětec od Petty Lovely Hair, který už byl jako celý oježděný a už byl prostě jenom bílej a já jsem si ho okamínkovala. A musím říct, že teď prostě najdu. Že by to bylo cool, kdybyste měli okamínkovaný ty štětce. Chápu, že by to teda byla extrémně práce navíc, ale vypadalo by to fakt mega dobře. Dál, co tady máme, jsou teda linky na oči a ty linky jsou fakt parádní. Skvělá výdrž, krásně pigmentovaný, mají kartáček nebo štěteček, který je sestavený z jednotlivých těch štětečků, takže, nebo z jednotlivých štětinek, takže krásně ty štětinky malují, nebo krásně ta fixka maluje, je to precizní. Jediný co, tak ta modrá linka, musíte ji pořádně protřepat a potom, když tak jako ohnout o něco, jako by ten štěteček, aby vám to malovalo, protože ta tekutina, tím, že tam ta linka je metalická, tak se trošičku jako by zasekává v tom, prostě na konci toho aplikátoru, že to nejde úplně až jakoby na konec toho aplikátoru.
jestli mě chápete, takže je potřeba ten štětec jenom prostě třeba o ruku, jenom prostě ťupnout, aby se vám to hezky jako rozložilo do celého toho aplikátoru. Chápu to, protože tam jsou trošku jako třpitečky, je to metalická linka, takže ta tekutina je jináčí než je ta černá, ale musím říct, že ty linky jsou fakt jako výborný, jakože top strop. Na tady máme kleštičky na řasy. Kleštičky na řasy jsou jako v úzovkách obyčejný kleštičky na řasy, není na nich nic špatného. Jediný, s čím mám problém, tak musím víc jakoby mačkat, aby mi to ty řasy více jako natočilo, ale jinak prostě klasický kleštičky na řasy, nemám s nimi problém. Dál tady máme řasy a musím říct, že na to, že jsem dlouho, fakt jako dlouho na sobě neměla řasy, tak se mi ty řasy strašně líbí. Jakože... Přemýšlím, že teď ty líčení, co zase budu dělat, tak asi zase budu lepit řasy, protože ty umělý řasy tomu dodají více jako šmrnc. Je to prostě s tím daleko lepší, i když já jsem jako zvyklá mít jenom prostě řasenkou udělaný ty řasy. Ale prostě ty řasy, s těma řasama to vypadá líp. A já vím, že to s těma řasama vypadá jako líp vždycky, jenom prostě se mlíná si ty řasy lepit, ale... Já se furt na sebe musím koukat do toho... Zrcátka tamhle. Prostě to vypadá fakt nádherně. Ke kamínkům už jsem se jako vyjadřovala, takže k tomu asi úplně nemám co dodat. Každopádně já jsem to neoznámkovala nebo neohodnotila. Takže tohle jsem říkala, že 8 z 10. Paletka 9 z 10, fakt je výborná. A jediný, co to na tom ubírá, tak je ten obal a to, že se ta paletka blbě zavírá. Štětce, to se klidně nebojím dát 10 z 10, protože jsou fakt jako super. Dál, co tady máme, tak jsou ty řasy a musím říct, že ty řasy jsou fakt jako velmi příjemný, takže klidně se nebojím dát jako 9 z 10 těm řasům. Nejsou to úplně jako řasy, které bych si normálně vybrala, nebo který bych jako normálně nosila, mám radši jemnější typ těch řasů, ale fakt jako na to party jsou fakt jako super. Linky 10 z 10, 11 z 10, protože ty linky jsou fakt jako výborný. Upřímně jsem nečekala, že si až tak oblíbím tyhle linky, já už linky moc nenosím. Linky fakt nosím, když si třeba dávám právě řasy, aby to vypadalo prostě líp ten look s těma linkama a ty řasy na tom. A musím říct, díky tyhle kolekci, tak jsem zase začala nosit jako linky. Prostě nenosila jsem ty linky a ty jsou fakt jako za mě asi jako nejlepší počin z celé téhle kolekce, byť je ta paletka výborná, tak prostě ty linky mě fakt jako uchvátily. Koupila jsem si druhou modrou a to je u mě fakt co říct. Kleštičky na řasy, tím dávám tak jako 8 z 10, pořád jsou za mě lepší, to, co jsem vám ukazovala, ty Sally Hansen, ale tyhle nejsou špatný. No a vzhledem k tomu, že jsem tyhle polštářky pod oči ještě neskoušela, tak je asi blbý je hodnotitelem, myslím si, že ty polštářky určitě budou taky jako 10 z 10, protože mám ráda polštářky pod oči, krásně toto oční okolí projasní, probudí, takže si myslím, že to určitě bude fajn. Tak jo, tohle by bylo všechno pro dnešní video, já doufám, že jste si dnešní video užili, že jste si něco z této kolekce odnesli, třeba i nějaký názor, že jste si udělali názor na tuhle kolekci, určitě budu moc ráda, pokud mi do komentářů napíšete, jak se vám tahle kolekce líbí, co na ní říkáte, jestli už něco máte doma, jestli jste něco zkoušeli, všechno mě zajímá. Dlouho jsem se neviděla, takže všechno mi napište do komentářů. Na každý komentář se budu moc těšit, určitě mi dejte vědět, co říkáte na tenhle look a určitě se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!